české zprávy. Zprávy z kultury. Epidemie v Česku zpomaluje. Otevřeli nejen školy a služby, ale je možné jít i do muzea nebo do galerie. V Národní galerii v Praze například probíhá atraktivní výstava české malířky Toayen. Malířka se jmenovala Marie Čermínová. Toayen bylo její umělecké jméno. Žila v letech 1902 až 1980 a je označována za první dámu české avantgardy. Její surrealistické obrazy jsou velmi populární. Například její obraz Cirkus se nedávno v aukci prodal za 66 milionů korun. Vstupenky na výstavu je potřeba rezervovat online.